Čauku, já jsem Gigi a vítám vás u nového videa. Je poslední den v měsíci, takže jsou jako klasicky nákupy. Mám tady pár věcí, které vám teda ukážu, ale pustím vám tady střih z baráku, co jsem natáčela tam jako nákupy, protože spoustu věcí už máme na baráku. Neukazovala jsem vám tam teda rádio, vysavač, regály, ale spoustu věcí z toho už jste viděli vlastně v tom vlogu z mojí středy. Takže já myslím, že se na to můžeme vrhnout, aby to nebylo dlouhé. Jako první tady mám takové úžasné rámečky, jsou teda oba dva stejné. Je to na fotku 10x15 a je tam vlastně napsané love, já myslím, že to vidíte. A vlastně sem se dá fotka. Koupila jsem dva a strašně se mi to líbilo, bylo to vlastně teďka v Kauflandu, jak bylo to před Valentýnem. Tak jsem to koupila a strašně se mi to líbí, jak si tam dám fotky a bude to třeba v obýváku nebo v kuchyni, uvidím ještě. A jeden rámeček stál teda 40 korun. Dále tady mám svíčky, taky zase dvě úplně stejné a mají úplně úžasný vzor, mají tam takové srdíčka. Tady to jde taky vidět zezadu. Musím teda říct, že strašně hnusně, úplně šíleně smrdí, jo. To je prostě jak nějaký mydlo, jak kdybyste si namydlili a prostě vůbec nevoní, ale mi se strašně líbil ten obal. Takže jsem se rozhodla, že normálně to vydlabu ten vosk. Naštěstí je tam jako podsaď, jo, ten vosk, takže nebudu moc jako, že tam je fakt šíleně moc jako v místa, ale že to fakt jako prostě vydlabu a dám do toho normálně čajovou svíčku, protože ten obal prostě, on je úplně úžasný, prostě také srdíčka. No takže dvě svíčky a stály 40 korun. Potom takové dvě praktické věci. Vlastně budeme dál úplně celou novou koupelnu a proto jsem koupila. Teďka bylo v Kauflandu zase v akci. Tentokrát byly koupelny. Bohužel my chceme koupelnu do oranžová a všelijaké ty koberečky a všelijaké ty závěsné police a tohle bylo všechno modré a zelené. Takže to jsme nechtěli. Takže jsem koupila pouze sprchu, jako hlavici a tu šňůru, nebo jak se tomu nadává, hadici a hlavici, ano, už to chápu. A obě dvě stálo 190, každé stálo 80 korun, no 190. Jako první klasika Head & Shoulders, tenhle je citrusový a to jsem kupovala teda v Kauflandu taky. A to je ten větší, vlastně to je 540 ml a ten stál 100. Jako první začnu tady touhle, jsou linky od L'Oréalu, ale jsou naprosto úžasné, protože jsou totálně tenké. Prostě naprosto dokonale úplně tenouké. Sice nemalují jak ty tekuté, na které jsem byla zvyklá, že fakt jako to dáte a máte to fakt úplně rudé, musíte to aspoň dvakrát přejet. Ale s tím se tak suprově manipuluje, že prostě i já like úplně udělám krásnou linku, jo. Takže pokud přemýšlíte nad nějakýma linkama a vůbec jste úplný začátečník stejně jako já, tak vám fakt doporučuji tyhle linky od L'Oréalu, protože to je něco suprovýho. Dále jsem si teda koupila ještě jedny linky, ty jsem teda neskoušela, ale jsou to od Dermacolu Bambi Black. Jak víte, tak já jsem dostala od Christy linky od Dermacolu, ale ty tekuté. A tentokrát jsem si koupila to pero. Já myslím, že to každý znáte. A jsem na to velice zvědavá, ještě jsem to teda neskoušela, protože já od toho L'Oréalu jsem si to strašně zamilovala. Takže jsem si koupila dvě linky a nevím ani, na kolik vyšly. Už kupovala jsem je teda v drogerii Teta. No a samozřejmě tu mám můj oblíbený korektor, je to teda od Essence. A je to 10 a já jsem s ním nadměru spokojená, takže já si ho koupím znovu a znovu a znovu. No a jako poslední věc, co tady mám, je tady ten úžasný hrníček. Nevím teda už, kolikátka to je, asi 450 ml. Je tam vlastně napsané jako takhle kofí, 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 kofí. A stál 40 korun v Kauflandu a já jsem ho tam prostě nemohla nechat, mi se strašně líbil. A prostě to je úplně wow. Těším se, až si do něho jednou udělám kafe, to ani nebudu moc vypít, jako. No, takže hrníček. No a já vám teda teďka pustím to, co jsem natočila na baráku.
Ještě se vám zapomněla ukázat tady tu úžasnou voňavku od BU. Ta stála 199 korun, mně se strašně líbí. Dobře. Jak to má takové otvírání. A je naprosto dokonalá. Takže momentálně už jsem teda na baráku, jak vidíte. A já myslím, že si uděláme takový menší haul, protože já tady mám dvě takové igelitky. A podíváme se, co jsem teda koupila. No, asi začnu teda jako toaleťák. Jsou to většinou věci v akci. A já to udělám asi tak, že si to dám na stativ. Tak, už to mám na stativ, už mám obě dvě ruky, takže vám to můžu ukazovat. Sif stál 60 korun. Koupila jsem mu teda v Tetě, v drogerce a jak už jsem říkala, my doma jsme všechno vždycky umývali tímhle a to je jediný přípravek, na který jsem fakt zvykla a přijde mi, že to je strašná ozvěna teda. Potom jsem koupila štětku na záchod, protože v Kauflandu byla akce, nebo ještě probíhá, 25 korun za všelijaké čistící prostředky, jako teda ty věci, takže jsem samozřejmě nakupovala a já vám to asi teďka ukážu, co mám všechno z Kauflandu za 25 korun. Takže štětka na záchod, takové hadříky, tyhle jsou žluté, potom tady mám i modré, prostě obyčejný hadr, 8 kusů je tam, dále takový kartáč, je to teda drsnější, když budem třeba něco fakt jako drhnout. Potom dále to je takové kolíky, je jich tam 10 kusů a jsou strašně super jako. Takže jsem koupila troje na nádobí, tady ty drátěnky, potom obyčejné houbičky na nádobí, potom tady tyhle drátěnky, to je taky dobré na nádobí nebo na cokoliv. A šňůru na prádlo. To bylo teda za 25 korun a teď ještě jsem koupila, ale to už asi 14 dní zpátky, Savo a dovezla jsem si ho sem a stálo teda 50 korun a ono normálně stojí 90, takže jako je v tom hodně velký rozdíl a je to teda proti plísním. Potom jsem opět koupila tady ty utěrky. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem koupila tady tyhle ještě jedny a ještě fialové, no a pořád je tam měli za těch 109 korun a já ty svoje už mám schované spod postelí a potřebovala jsem jako něco, abych tady mohla utírat nádoby, protože to chci dneska vytřídit a potřebovala bych to jako umýt, tak jsem jako potřebovala utěrky, no tak jsem si koupila další samozřejmě. Potom dále tu mám teda jar. Tenhle stál 37 korun, taky byl v akci a je to lemon a je to ten 1 litr. Potom tu mám pytle, je to teda 120 litrů, je tam 10 kusů a právě to chci na to, co tady má, budem vyhazovat, tak abych to měla do čeho dát. Nějaké hrnky tady teda jsou, které chci umýt, které si necháme, ale malé lžičky jako takový celkem, tak jsem koupila, to mám jak oči. No a jedny stály teda 85 korun za 4 lžičky, což mi přijde celkem dost, ale zase jsou kvalitní a jde vidět, že jsou fakt jako dobré. No a jako poslední tu máme Freddy, je to teda vlastně čistič odpadu, kdy to nalijete do toho odpadu. Ano, teď bude projíždět traktor. Kdy to teda nalijete vlastně do toho odpadu, ono vám to vyčistí, takže to bude určitě taky potřeba. Já se teda omlouvám za světlo, protože jako venku je celkem dost čero, tak musím mít rozsvícené normální světlo. Ale jenom v rychlosti vám chci ukázat, co jsem dalšího koupila. Takže jsem koupila tady tu cukřenku. Je to obyčejná cukřenka. A stála asi 50 korun, 60, já ani pořádně teda nevím. Ale prostě obyčejná cukřenka a potom jsem koupila odkapávač. A ten teda, všechno jsem koupila v Kauflandu, prostě samozřejmě v práci, jak jinak. A ten odkapávač stál 179 korun. Ale chci vám ukázat, co jsem si koupila. Úplně dokonalý, takový malý rádio. Kupovala jsem ho teda v Euronixu za 650 korun. A líbí se mi strašně to, že tu máte vlastně jako rádio, normálně na FM, ale tady máte prostě slot na USBčko a normálně na SD kartu. Což jsem viděla teda poprvé v životě, fakt, že já moc do Elektra nechodím, ale úplně když jsem to viděla, zrovna to měli ve výprodeji, tak jsem to koupila. Takže zrovna to můžem odzkoušet a jsou tam i hodiny, co jsem se dívala. Koupili jsme od značky ETA, takový bílý a k tomu zrovna i sáčky do vysavače teda. Prostě obyčejný vysavač, asi stál nějakých 1600, zrovna byl ve výprodeji.
A vlastně ještě dneska jsme byli pro Primalex, nebo to není Primalex teda, ale něco vlastně na ten způsob, akorát to má jinou značku. A pro barvu na dřevo, když jsem natírala tenhle šuplík. Protože jsem ho včera umývala a drhla jsem ho drátinku, protože byl fakt strašně zasraný. No a jak jsem ho vydřela, takže jsem musela koupit bílou barvu, abych to natřela zpátky. A tak stane se. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě pokud se vám líbilo, dejte like. A omlouvám se teda, že dlouho nebylo video, ale pokud mě sledujete na Instagramu nebo na Facebooku, tak víte, že jsem byla nemocná a nějak jako a i teď ještě mluvím tak trošku, jako mám rýmu a to. Ale nebyla jsem fakt schopna natočit prostě něco pořádného, neustále vám slibuju prostě ten speciál. A já doufám, že konečně teďka v týdnu se k tomu dostanu, protože jako už jsme překročili hranici 1100 a stále nemám prostě speciál za 1000, ale tak jako já doufám, že se mnou máte trpělivost. Mějte se co nejlíp, užívejte si začínající jaro a ahoj!